Přijímám Jovčan, vytočil 150, udál na hlásil na krajského pracovního záchranného kraje. Operační středisko vyhlášené poplach. Thank you.
hasiči přijíždějí k místu události, velitel se zdravotníkem je okamžitě na průzkum, zjišťují stav zdravotní stav naplněné osoby, ostatní zajišťují místo události, přistají požární opatření. To je respirátor, že to je jako to? To by nevdechlo nějaké borby. Aha. Já jsem dodal, že je... Oni potřebují vytáhnout toho člověka, ne se rozebrat no. Celý auto, ne? Tak je program. Co je to dělaný? Tartilka. To je normálně ze strojní, strojní chvíli. Mám nějaká otočený zuby, že se tahá k sobě, netahá se dopředu, ale k sobě. No, originál nástroj stojí nějaké, já nevím, 5,500 za nic. To je samo doma, jo? No, to jsme si dělali samo doma. Paráda. No, kopíroval uhlí a posvařovali. A... Jo, tak to je to. To nikdy nemá rád. A to není. Taky to má, taky to má. Ha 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 ha!
to vypnout. Tak já můžu to dneska jste viděli. Auto plné dostalo požáru. Pane, vidím velmi kvalitní zásah během jedné minuty uhašené. Potlesk pro vás, prosím. Si bude jedno. Jo.